Proč? Tady v tom autě. Ne, oni šli do Polska. Kam šli? Do Polska. Vy jste šli mrdat, že? Ano, jsi šel mrdat. Co šla? Mrdat! Já si to taky myslím, že šli. Monika, co to děláte? Měla by si být velice nevěrná čínské nudly. Opravdu ne? Překlad čínská nudle je David Lísak. Taky si to myslím, neměla bys mu být vůbec věrná. Moni, co ty si myslíš o tomhle? No comment. Proč? Řekla něco, co mě mrzelo zase. Proč by tě to mrzelo, Moni? Že na to Fakt. vůbec neřeš, proč by někoho něco mrzelo, a řeš to, jak se rando dostanu na nechty. To už není sranda, To není jak se rando dostanu na nechty. Mě by zajímalo, jak já se teda půjdu do školy. Paní profesorko, omlouvám se, opět mi v pondělí bylo nevolno. Ale to mě už to nezajímá, protože já vím, že už nepůjdu. 3. pondělí. Já už mám 6. pondělí z 8, takže nevím, co budu dělat. Ljuba, co děláš v tom pokoji? Jdu si zdřímnout, ať mám na pipínku teplo. Na co? Pipínku, ať nedostanu za ně močových cest. Já bez tak mám. Já ne. Moni. Jen to jdi do prdele. Já musím všechno organizovat. Ne, organizovat, jak se tomu říká? Natáčet? Ano. Přesně to jsem myslela. To je podobné. Ljuba se nemůže vyjádřit, bo má 10-8. Organizovat. Ljuba, jaký byl bešen? Jako vánoční stromek. Já bych, ano. Jaký Moni? Vánoční stromek. Ano. Řekněte to obě. Ale škoda, že má umělý. Ticho. Jako vánoční. Ne, 3, 2, 1 teď. Jako vánoční stromek. Škoda, že byl umělý. To nám bylo úplně jasné. Škoda, že byl umělý. Škoda, že máme umělý. Ano. Jinak. Oni ho nastrkaný sprém a žerou to, ten plast. Když je Náhodou. krize, musíš žrat to, co je doma. Ano. Taky bych řekla. Počkej. Žerete i kima? Ne, Ne. že nemají sedačku. Cože že? Bože. Oni olizujou i pavouk z parapetu. Jsem viděla, jo, pavouky nebo Ty neumíš moc česky, že? i pavlíky fojtíky z parapetu. Moniko, Vlastně oči. sločno Moniko, jaký je váš vztah k Pavlíkovi Fojtíkovi? Čekat s ním dítě. Ticho. Já nesnáším, když někdo svojí kamarádce leze do zelí. Takže já bych to neudělal. Sločno Ljubo, jaký k tomu máte vztah? Monika mi leze do zelí. Čekal s Pavlem dítě. Ljuba, pryč. Čekal s Pavlem dítě. Ona mi je s ním nevěrná. Vůbec jsem to od své kamarádky nečekala. Já s ním čekám jedno dítě, ona s ním čeká dvojčata. Slečny, To je jaký divné. která si z vás myslí, že je víc váš... Myslíš si, že Moni tvůj je víc Pavlík nebo od Ljuby? Ljuba je jeho životní láska a Pavlík je od Ljuby životní láska. Ano, ty? takže Monice přenechávám Aleše Hrušku a Mikyho Getnera. Který žije v budě Moniko? 1,2 m. Monika, se tě ptám, spravíš Mikimu oko? Ne, nejsou na to finanční prostředky. Tobě nevadí, že vypadá jako by utekl s, nevím, se osvětíme? Ne. Ne, protože Monika ho strašně miluje a ona mu udělá helmuty na jeho vlastně umělé oko. Skleněné. Bude ho modré, hnědé nebo zelené? Ne, Červené. jeho oko je zelené, moc krásné. Vyhrál mistra světa, zapsal se do Guinnessovy světu, teda knihy rekordů a má zelené oko. Ano, to nepravě je zelené. Já bych tomu chtěla říct, Miky, Valdom a sprav si oko. Ano, taky bych to chtěla. The end. Počkat, A teďka mám ještě... kopačky, klobouk a oranžovou vestu drží na kole a Teďka vytahoval na mám autobus ještě na vás znovu. jednu otázku. Co si myslíte o Indulně? Ne, nebudu to komentovat. Indulona je úplně... Nefoď mě tak zblízka? Ne, nefoď mě tak zblízka. Ne, Indulono, ne, tady o Induloně nebudeme vůbec nic komentovat. Že na to natočí. Já se o ní taky nebudu Že na to bavit. natočí spíš ty tvé nohy, že tam stojíš boso. Chcete vidět, já mám tady, zdokumentuju, jak tady stojím. Parapet, zeď, zítka, patník, moje nohy. To nejde vůbec vidět. Zajímavé, že Žaneta je bez bod, probuch. Že na to... Probuch, Žaneta je bez bod. Ej, Moniko, Žaneta je bez bod. Moniko, Žaneta je fakt bez bod. Au. Moniko, Žaneta je fakt bez bod. Že na to... Žaneta je bez bod. Já mi poseru. To je hnus. Že na to... Uděláme rogao. My ti uděláme rogao. Že na to... Uděláme rogao. Co Moni? Moniko, Oj, pojď ty do vajglín, okna. že? Počkej, Já pak uděláme vyhodím. rogao. Počkej. Uděláme to tak. Uděláme rogao. Ne, Moniko, ty mě tady zavřeš, jak chceš. Dělejte. Uděláme rogao. Moniko, ne, uděláme proti rogao.
Pane bože, auto. Pane bože, auto. Moniko, jen staž se, že já rogal. Dívej, uděláme rogal. Dívej. Rogalo Ljuba. Ljuba, paráda. Ljuba spadne po hlavě z okna. Bože, prdele, Co holky? Počkej, mám nohy v roletách. Kde máš nohy? V roletách. Ona Monika. Bože, já neumím zaslyšet. Moniko. Monika umírá. Monika, tomu řekneš. Ani se jí nedívím. Monika to nechce komentovat. Monika odchází ze scény. Monika má zlomenou páteř. Čau, Moni. Čau, Moni. Dobré už. Monika má baby. Co? Monika má zlomenou páteř.